국시다. Tohle může být ještě hodně zajímavé. Skoro tak zajímavé jako naše články o všech probíraných tématech, na které najdete odkazy dole v popisku videa. A možná úplně stejně zajímavé jako Lamax Storm 1, sponzor tohoto videa. Ale fakt jen možná. Jedná se o bytelný bezdrátový reprák s celkovým výkonem 40 W, má certifikaci IP67 a vydrží 15 hodin. Pomocí Bluetooth 5.0, microSD slotu i 3,5mm jacku pak můžete přehrávat hudbu jakkoliv a z čehokoliv chcete. Nechybí USB-C, NFC pro rychlé párování nebo basový režim. Odkaz máte dole v popisku videa. Podle mě tu hlavní zprávu si ještě necháme v záloze. Nejdřív si představíme dvojici nových HTC. Ano, nových HTC. Ty telefony vážně vyšly a půjdou do prodeje. Možná ne u nás, ale půjdou do prodeje. Představilo se HTC U25G a Desire 20 Pro. U20 má obří 6,8-palcový IPS display s průstřelem jako Nokia 8.3. Rámečky a zejména brada jsou však dost velké. Uvnitř je Snapdragon 765G, 8 GB RAM a obří 5000 mAh baterie. Na zádech zase 48-megapixelový foťák, 8-megapixelové šíro a 2 2-megapixelové senzory pro... Vy víte co. Jo, a na zádech je i kapacitní čtečka otisků prstů. To už se moc nevidí u telefonu za v přepočtu zdaní 18 000 korun. Co? Drsný. Desire 20 Pro je pak stejný telefon, ale má menší 6,5-palcový IPS display, Snapdragon 665 s 6 GB RAM a přední kamerka má nižší rozlišení. Ten stojí 8,5 tisíce korun. Že by to byl kdo ví jak povedený návrat, říct nemohu, ale jako vždy musím upozornit, stejně se k nám ty telefony jen tak nedostanou. Patrně se k nám prostě nedostanou. I když možná bude dlouho trvat, než budou kdekoliv dostání. I ostatní výrobci totiž hlásí, že prodeje telefonů budou odloženy. Třeba Galaxy Fold 2 se má ukázat v srpnu, ale do prodeje půjde prý daleko později. Stejně tak Pixel 4a. Ten se má zase představit pořád 13. července, ale do prodeje se dostane nejlépe až kolem 22. října. A to dokonce pouze v černé barvě. Měla být i modrá, ale ta se rovnou údajně zrušila. V druhé polovině roku budeme holt rádi, jestli se budou nějaké nové telefony vůbec prodávat. Proto bych teď, jen tak mimochodem, rychle koupil Poco F2 Pro, ale vážně jen v následujících 7 dnech. Od pondělí do neděle bude totiž tenhle telefon za 12 990 korun. Bude to na chvilku ta pravá budget vlajka, jak jsme byli zvyklí z loňska. Takže to nepromarněte. Za ty prachy, vlajkový hardware, dost dobrá nabídka. Mezitím Qualcomm vydává Snapdragon 695G pro telefony střední třídy. Má podporovat až 192-megapixelový fotoaparát, 120Hz displeje a má mít o 60% vyšší grafický výkon než jeho předchůdce. Super! Jen se bojím, aby takový 5Gčkový procesor nevyhnal cenu střední třídy na 10 000 korun. Všichni dobře víme, že letos je možné všechno. Fakt úplně všechno. Třeba i to, aby Huawei v dubnu na chvilku konečně překonalo Samsung a stalo se největším výrobcem telefonů na světě. V Číně jejich telefony neskutečně frčí a není se čemu divit. Plus patrioti. Zároveň je však zajímavý průzkum prémiového trhu, který tvrdí, že 4 z 5 nejprodávanějších drahých telefonů jsou nyní iPhony. A to s masivním náskokem. Koukejte na to. Wow. A když už jsme u Apple, podle všeho se skutečně stále pracuje na ohebném iPhoneu, ale ne možná takovém, jaký byste čekali. Podle všeho Apple testuje zejména prototyp, který je podobný spíše Surface Duo, než třeba Galaxy Fold nebo Mate XS, za což jsem já osobně velice rád. Ohebným displejům zatím ještě moc nevěřím. Jen si to představte. Telefon má mít menší externí displej s Face ID, takže tam byste měli tradiční iOS. Ale, jakmile ho otevřete, přesunuli byste se do iPad OS s pokročilejším multitaskingem. To se přímo nabízí. Jo a ještě taková maličkost. Jestli i Apple uzná, že nejlepší řešení jsou zatím dva displeje vedle sebe, tak bylo LG zase jednou napřed. Sice kryt není to samé jako uhlazené krásné zařízení se dvěma displeji, ale princip a myšlenka zůstává. LG by bylo napřed. Zase k ničemu, ale napřed. Zatímco se ale Apple rozmýšlí, jakou iPhone revoluci přinese, Motorola bojuje s vlastní vlajkovou lodí. Edge Plus má totiž podle všeho obrovské problémy se svým displejem. Nejenže řada lidí píše na fora Lenova, že mají nazelenalý displej, to už bývá letos u vlajek bohužel běžné. Edge má daleko větší problémy s těmi extrémně zaoblenými boky. Místy pixely černají, pod sklem jdou vidět různé obrovské fleky, no prostě hrůza. Edge Plus už testuju a displej je opravdu nádherný a žádné problémy zatím nemám, ale jenom fakt, že takové závažné problémy jsou, není moc dobrý start prodejů.
Start prodejů Motorola za 28 000 korun. Ano, na poslední chvíli v Česku dokázali dostat pod 30 000. Takže alespoň něco. To minimálně základní Galaxy Note 20 takové problémy mít nebude. Má mít totiž zcela rovný Full HD display, jen z 60 Hz a rámečky mají být širší. Až Galaxy Note 20 Ultra má být nástupce Note 10 Plus, což dělá z Note 20 Plus nástupce obyčejného Note 10? A základní Note bude letos něco jako light model? Což není nic špatného, pokud bude fajn výbava a hlavně cena. Ale je to matoucí, hodně matoucí. Přiznejte to, že jste se v tom před chvilkou taky ztratili. Já totiž jo. A vlastně, abych u toho Apple ještě nezapomněl, podle uniklé makety by měl být nejmenší základní iPhone 12 dokonce o trochu menší než letošní iPhone SE. To je na dnešní poměry sakra prcek a hodně se mi zamlouvá. Tohle vypadá jako telefon, na který spousta lidí dlouho čekala. Nedivil bych se, kdyby si chtěl někdo koupit původně pročko, ale velikost toho základního kousku by ho překecala k menšímu modelu. Nemůžu se dočkat. Schválně řekněte, co vy, dejte nám když tak vidět v anketě v našem článku. YouTube totiž hrozí, že brzy odstraní z karet funkci anket, takže jsme se zařídili sami. Hlasování o iPhoneu vám když tak hodím i do komentářů. Zajímá mě totiž, jak dopadne. Já jsem pro. No a na závěr ještě, únik kolem ROG Phone 3 potvrzuje jeho specifikace, které už známe z dřívějška, jako Snapdragon 865, možná i 865+, až 16 GB RAM, 6,6 palcový AMOLED display se 144 Hz a tak dále. Zbytek najdete v článku. Pojďme na něco, na co určitě už čekáte od začátku. Pojďme probrat jiný herní stroj. Herní konzoli. KFC konzoli. Ano, KFC se rozhodlo využít pozornosti PlayStation 5 a vydalo vtipné video, kde ukazuje vlastní konzoli ve tvaru kyblíku. Ta má prý diskovou mechaniku, cross-platformní hraní i 4K ve 120 fps. A co je nejdůležitější, během hraní si můžete usmažit kuře díky speciální komoře v konzoli. Podle mě super nejen vtip. Uznejte sami, že možná je to jen rychlá blbost od KFC, ale ta konzole v té černé s těmi ledkami nevypadá špatně. Někdo nad jejím designem strávil až moc času. Víc než by měl, ale povedlo se. Ale napínání už bylo dost. Ta cena PlayStation 5. Už posledně jsem hovořil o úniku z britského Amazonu a jak se společnost hájila, že to byl jen omyl. Inu, nyní známý leakster, nebo leaker, jak chcete, čeština se na tomhle označení ještě moc neshodla, upozornil na další zalistování, tentokrát na francouzském Amazonu. A nutno říct, že nyní vypadá vše mnohem reálněji, jelikož už jsou všude vyplněné obrázky PlayStation 5, popisky, linkování na produkty, obchody a tak dále a tak dále. Nicméně, to důležité je, že tentokrát můžeme vidět cenu 499 eur, což by nám dalo nějakých 13 000 korun. PS4 přitom začínala na 399 eurech, takže by tam bylo navýšení, ale asi se shodneme, že na letošní rok by bylo tohle ještě hodně v pohodě. Kvůli těm dřívějším hororovým cenám bych byl rád i za cenu do 15 000 korun. Tahle cena navíc zapadá také mezi obě předchozí generace. Z PS3 to Sony přehnalo, jelikož stála 599, PS4 pak 399. Tak dává smysl, že se letos sice bude zdražovat, ale Sony nebude chtít opakovat fiasko s PS3. Navíc jsme slyšeli i z dalších zdrojů americkou cenu 499 dolarů, což by taky sedělo. Sony totiž vždycky nechávalo částku stejnou a jen měnilo měny. To ale stále není vše, Horste. Důležitá je také digitální edice PS5 bez diskové mechaniky. Ta je určena pro někoho, jako jsem já, kdo už roky nekupoval diskové hry u PS4. Mám doslova jen jednu. Nechtějí zabírat místo s krabičkama doma a zároveň mají dostatečně dobrý internet, aby je stahování her úplně neštvalo. Pokud jste také jedním z těchto lidí a dáte diskům s bohem, můžete mít dle úniku PS5 Digital Edition už za 399 eur. To už je vážně ta cena PS4. Nevím jak vy, ale já bych byl z takového PlayStation 5 za 10,5 tisíce korun nadšený. To by byla paráda. Samozřejmě, ještě s oslavami brzděme. Je to až podezřele dobrá cena. Byť i Microsoft prý cílí na 399 dolarů, aby Sony porazil, co se ceny týče. Takhle by to sedělo. Xbox s Blu-ray mechanikou by byl stejně drahý jako PlayStation bez ní. Už to je přidaná hodnota. Ale i tak, pokud bude stát do 15 000 PlayStation, budu rád. Když ne, tak ho stejně koupím. Co si budem povídat? Jsem ovce a chci nového Spidermana. A tím nemyslím jen Milese. A další God of War a Horizon. Prostě PS exkluzivity jsou mi blíž a PS5 koupím. Tak. I s televizí. Až bude za nějakou fajn cenu 4K telka se 120 Hz, abych využil ty možnosti na maximum, že jo? To si možná počkám. Asi určitě si počkám. Zatím mají dostupné vždycky jenom televize se 100 Hz. Ale já chci 120 Hz. Koukejte maka s těma televizema. Do Vánoc chci nějaké takové LG
za 20 tisíc. Get on it. Budu jako Steve Jobs vždycky. Chci iPod, telefon, navigaci, všechno v malý plazíčce. Udělejte to. Tak to chci já s televizema. Snižu 10 tisíc za tu televizi.